V této lekci si budeme povídat o tom, jak servírovat ovocné pálenky našim hostům. Naše doporučovaná teplota je teplota v podstatě vinotéky, řádově jednoduše 5 až 10 stupňů Celsia. Řeknu schválně extrémní situaci, kdybych otevřel láhev slivovice a rok ji měl pootevřenou a ubývalo z ní postupně na baru, tak ona po půl roce nebude v té kondici, v jaké my ani host si to představují. A tohle je sklenička, do které bych doporučil servírovat především prémiové, ale opět obstojně vychlazené na úroveň 5 až 10 stupňů Celsia, ovocné pálenky. Je důležité, aby personál vždy věděl, co nabízí. Základní informace se dozví z etikety. Dnes čím dál silněji nastupuje hruškovice, která je, řekl bych, pro širší veřejnost a širší obecenstvo přijatelnější, zajímavější, ona je lehčí, voňavější. Já bych rád apeloval na všechny, aby věřili českému zboží, aby věřili českým producentům, aby věřili českým ovocným pálenkám a dali jim prostor jak ve své poptávce, tak ve své nabídce.